Raz, dva, tři. Tak dobrý den, já jsem moc rád, že jsem tady mezi vámi. Líbí se mi, že jednak tady mám v rukou tyhle ty úžasné věci, které mi připomínají moji oblíbenou Nintendo videohru. A že tady tahle ten oltář vypadá úplně přesně jako z mého oblíbeného filmu Přichází Satan, tak to taky za to rozhodně máte taky plusové body. Já jsem zjistil, že tady jsou dneska samí odborníci, takže pokusil jsem si připravit takové jako odborné shrnutí, o čem vlastně jako ta moje přednáška bude, a napsal jsem si to, protože ty zkrátky mi většinou nic moc neříkají, které se používají, takže budu mluvit o ultimativním successu při vertikální i horizontální monetizaci nekustomizovatelného web contentu. Takže o tom, jak mi lidi dávají prachy v podstatě za nic. Začalo to tím, že mám blog, nebo to je současný stav, mám blog. Ten blog funguje na platformě od Google. To znamená, že se mi vyřešila tím automaticky pár problémů. Ten blogger funguje víceméně tak, jak by měl. Automaticky mi to řeší mobilní obsah, automaticky mi to řeší nějaké statistiky, automaticky mi to řeší ten problém, kdyby náhodou tam byla velká návštěvnost a nějaká standardní hostingová služba by to nezvládala. No a co já jsem udělal loni na začátku prosince, jsem vyzval lidi, jestli by mi náhodou nechtěli dobrovolně platit za to, že ten můj blog čtou. A za těch 11 měsíců ty lidi mi poslali 330 tisíc korun. To je, pokud umíte dělit 11, 30 tisíc korun za měsíc, neboli 1 tisíc korun za den, což je aritmetický průměr, ale aritmetické průměry bývají záludné. Takže o tom až za chvíli. Jak k tomu došlo? Teď se musíme vrátit trošku do historie. Já od raného dětství jsem se zajímal o počítače. Tady vidíte, tady jsem já. Vpravo dole je můj počítač VIC 20, který měl 3,5 kilobajtu paměti. A vpravo nahoře jsou mý vlastní Space Invaders, protože tehdy, když jste chtěli hrát nějakou videohru, tak jste si tu videohru museli naprogramovat. Kromě toho už od té doby jsem velice rád chodil do kina. Dokonce snad jsem chodil do českých kin na úplně všechno, co v těch českých kinech promítali, což zase nebylo tehdy tak těžké, protože byly, dejme tomu, 3 premiéry za měsíc. A hlavně jsem měl samozřejmě rád filmy, ve kterých létaly nějaké velké rakety, vybuchovalo to, byli tam supermani a tak dále. To znamená, že v našich kinech jsem si moc neužil, ale jakmile se sem dostali první videokazety, tak jsem na to koukal jak blázen a samozřejmě jsem se dělil o svoje názory se svými kamarády. No a v podstatě tohle to mi zůstalo i v následujících letech. Já jsem potom se začal nějak víceméně živit těma věcma, které souvisí s počítači, samozřejmě začal zajímat internet, jakmile se objevil. A pořád jsem se taky zajímal o ty filmy, takže jsem psal třeba do časopisu Cinema a do nějakých jiných časopisů. No. A teď k tomu FF filmu. FF film znamená, původně to teda znamenalo František Fuka film, a původně jsem začal FF film psát na neviditelný pes.cz, což byl takový jeden z prvních blogů, které u nás existovaly, i když tehdy se tomu samozřejmě neříkalo ještě blog, a já jsem měl dost problém s tím, když se začalo o mě říkat, že jsem bloger, protože jsem to považoval za jistý druh urážky. Nicméně tam jsem rok psal pro Ondřeje Nefa každý čtvrtek nějakou filmovou rubriku, takový krátký článeček. Po roce mi Ondřej Nef řekl, že už nemá peníze na to, aby mě platil, a já jsem se dohodl s Ivem Lukačovičem, který tehdy zakládal svůj nový webserver novinky.cz, o kterém jste možná slyšeli, a tam jsem začal psát teda také FF film, kdy vycházel pravidelně jednou týdně, a vycházel tam 9 let, ovšem s poměrně dlouhými přestávkami, mnoha měsíčními, podle toho, jak se mi objevovaly různé pracovní příležitosti, a to znamená, jestli jsem měl zrovna čas jednou týdně napsat něco delšího o filmu. V roce 2007 došlo k tomu, že jsem se ocitl v situaci, kdy jsem prostě zase kdy jsem neměl čas psát každý týden o filmu, a kdy to vypadalo, že to tak bude mnoho měsíců, ne-li let. Takže jsem to skončil a ten FF film jsem přesunul na poddoménu svého serveru, kde jsem v tom tak jako velmi občasně pokračoval.
Potom jediná, už teda nepravidelně, čistě jako blog, jeden, dva posty týdně, někdy možná i méně, samozřejmě jsem z toho nic neměl. Poslední změna je taková čistě kosmetická v roce 2012, kdy jsem to přestěhoval celé na vlastní doménu, čistě z toho důvodu, že film name se vyslovuje mnohem lépe než film fuxovcz, když to někomu řeknete do telefonu, tak s tím má dost problémy. Bohužel jsem zjistil, že doména ffilm.cz už je zaregistrovaná a běží na ní zajímavá soutěž, ve které můžete vyhrát iPad nebo iPhone, pokud uhodnete, kdo ho vyrábí, tak vám to doporučuji, zkusit si to. Já mám trochu problém s tím, že když lidi hledají fuka, tak nacházejí různé zajímavé věci, ale nenacházejí moc to, co bych si já představoval, že budou nacházet. A podobný problém mám i s tím názvem ffilm, protože Google je tak hrozně inteligentní, že když dáte hledat ffilm, tak on si myslí, že jste se překlepli a myslí si, že hledáte jenom film. Takže když napíšete třeba ffilm Batman, tak najdete spoustu článků o filmu Batman, ale není moc pravděpodobné, že tam bude ten ffilm. Takže z tohoto pohledu se mi moc nedařilo a tyhle ty záležitosti s vyhledáváním prostě musel jsem se spolehnout na to, že to budou číst lidi, kteří si to opravdu sami od sebe najdou, abych tomu dělal placenou reklamu, to mě samozřejmě nenapadlo vůbec. Za ta léta, co ten film existoval, tak samozřejmě mnohokrát napadlo, že by mohla být hezká věc, kdybych třeba z toho měl nějaké peníze, takže jsem zkoušel dávat tam třeba ten reklamní systém od Google, ze kterého potom jsem měl nějaké jednotky dolarů za měsíc, takže jsem to v podstatě velmi brzo zase celé zrušil, protože za to obtěžování těch mých návštěvníků mi to prostě nestálo. No ale potom, co se stalo teda na konci toho loňského roku? Na konci října došlo k tomu, že já jsem teda po několika letech ukončil nějakou sadu větších projektů, na kterých jsem dělal. Já jsem teda nebyl nikdy v podstatě v životě pořádně zaměstnaný, ale dělal jsem takové opravdu věci ze všech možných konců. A dokončil jsem nějaký projekt, no a teď to vypadalo, že v podstatě mi vyschl tak jako hlavní zdroje příjmu a budu muset jako něco radikálního udělat, nedej bože se nechat třeba zaměstnat někde. Takže jsem v tomto smyslu napsal blogpost na ten ffilm, že teda to vypadá, že budu muset ten ffilm jako ještě radikálně omezit, než byl tehdy, případně úplně zrušit, protože se prostě musím nějak živit. A ani jsem opravdu jako nepočítal s tím, že by jako mohly být z toho nějaké peníze, ale několik lidí mi tehdy jako napsalo, že ať teda zkusím vyhlásit dobrovolnou sbírku, ať mi ty lidi posílají nějaké peníze. Já jsem si v tu chvíli jsem si vzpomněl, že moje sestra, která žije v Austrálii, tak tam má snoubence a ten její snoubenec má matku a sestřenice té matky si prý jednou v životě zaplatila nějaký online content. Takže jsem si řekl, když to je v Austrálii, proč by to nešlo u nás? A vyhlásil jsem takovou jako dobrovolnou sbírku, prostě napsal, rozepsal jsem tam tu situaci přesně tak, jak se má a vyvěsil jsem tam jednak číslo svého účtu a jednak svůj PayPal adresu, což oboje jaksi bylo triviální, protože jsem to už měl zřízeno. No a první měsíc přišly takovéhle peníze, tady to vidíte pod dnech, za první dva dny to bylo 8500 korun. A v tu chvíli teda jsem se jako zarazil a řekl jsem si, že tady jako z toho by mohlo něco být. Už jsem si začal jako radostně počítat, když budu dostávat každý den 4000, jak si budu z toho hezky žít. Udělal jsem takovouhle webovou aplikaci, která tam běží dodnes na tom filmu, kde vidíte víceméně v reálném čase den po dni, kolik těch peněz dostávám. No samozřejmě vidíte, že po tom prvotním nadšení to šlo výrazně dolů. Tady vidíte rozpis toho, kolik těch peněz jsem dostal za těch 11 měsíců a jak jsem se bavil o tom aritmetickém průměru 30 tisíc, tak vidíte, že těch posledních měsících to zdaleka 30 tisíc není. A vidíte, že naprosto největší část těch peněz mi lidi posílají normálně běžně na účet. Takže jak já jsem tady občas propagován, jakože já jsem příklad toho, jak úspěšný může být model Flutteru, ale bohužel skutečnost je taková, že model převodu na účet je 20x úspěšnější než model Flutteru stále. Líbí se mi, že v podstatě, pokud bereme čistě jenom vzájemné poměry těch sloupečků, takže se snižuje ten PayPal a zvyšuje se ten převod na účet, protože z toho mám v podstatě nejvíc těch syrových peněz a ten PayPal si samozřejmě něco strhává.
Ještě taky jsem zavedl pro zajímavost Bitcoin, což je něco ještě o hodně extravagantnějšího než Flutter. Je to taková virtuální distribuovaná měna, o které bych tady teďka mohl mluvit 2 hodiny, ale myslím, že je to zajímavá věc, která když se ujme, tak se budou dít možná zajímavé věci. A to bych řekl, že možná zajímavější to, že mám měsíčně okolo 40 euro z Flutteru, je možná je zajímavější ta skutečnost, že mám okolo 500 až 1000 korun z bitcoinů měsíčně. Přičemž samozřejmě ty bitcoiny si nechávám na bitcoinovém účtu a je trochu jako zajímavá otázka, jakým způsobem to budu zdaňovat, protože de facto to není něco, co by bylo uznáváno nějakými zákony, jako že to je měna. To bude ještě zajímavé. No, teď je otázka, proč lidi vlastně na ten můj blog chodí. Já tam především píšu o filmech, to znamená, píšu tam recenze filmů, které se mi líbí. A když došlo k tomu, že mi lidi začali takhle platit, tak jsem si řekl, to bych tam toho teda měl psát podstatně víc a dal jsem si takový jakoby benchmark, že by tam měl být aspoň tak průměru 1 post denně. Tak jsem záhy narazil, že kdybych tam psal jenom recenze svých oblíbených filmů, tak ty filmy mi poměrně brzo dojdou. To znamená, že kromě svých oblíbených filmů jsem tam musel začít psát i o filmech, které musel jsem začít chodit na novinářské projekce i těch filmů, které mě na první pohled úplně nebavily, ale díky tomu jsem třeba objevil i nějaké filmy jiných žánrů, které mi přišly taky zábavné. A nejen to, začal jsem psát dokonce i o českých filmech, kdy já jsem českými filmy v podstatě vždycky tak jako opovrhoval, moc se mi nelíbily, teď jsem na ně začal teda pravidelně chodit. Pořád se mi nelíbily a opovrhuji je mi většinou, ale aspoň teda o nich píšu. No ale to pořád nestačilo. Tak jsem se rozpomněl na to, že jsem dělal videohry, řekněme od 12 svých let a do dneška se zajímám o videohry, takže tam občas napíšu nějakou recenzi na nějakou videohru. Protože se zajímám o ty internety a podobné věci, tak tam občas napíšu něco o internetu, co mě baví. Například celá tahle ta prezentace, kterou vidíte, tak je udělaná v Google dokumentech a teď ji přehrávám z Google Driveu. Google je fajn věc. Tak jsem dospěl dokonce k tomu, že tam dávám výuku hudební nauky, protože jsem kdysi dělám hudbu do videoher, tak jsem tam dával takový jako kurz pro programátory, jak funguje hudební harmonie a hudba. Mimochodem shodou okolností tuhletu sobotu mám přednášku o tom, jak mají programátoři skládat hudbu na akci DevFest, kam je vstupné o 4950 korun nižší než na tuhle akci, takže by vás to mohlo zajímat. A dokonce se věnuji investigativní žurnalistice. V poslední době například jsem odhalil ten facebookový post šéfredaktora Blesku, ve kterém se přiznává ke své zoofílii. A dokonce tam dávám i návody k tomu, jak balit úžasné ženy a jak jim porozumět, protože jsem se letos oženil, je to úžasné a už v životě nebudu potřebovat žádné ženy balit, tak se můžu o té své zkušenosti podělit s ostatními. No a teďka od mé ženy k něčemu mnohem hnusnějšímu přejdeme. Možná je to jeden z důvodů toho, proč tam ty lidi chodí a proč mi platí ty peníze. Já jsem v roce 95 založil diskuzní konferenci Hnus 42 na Fidonetu, což byl takový předchůdce internetu a e-mailu, kde se lidi mohli bavit, kde se mohli sdílet svou radost z humoru, který je označován jako nechutný a tehdy tady takové fórum chybělo. Potom později o pár let jsem se 2 kamarády založil server kompost.cz, za který jsme dostali 2x po sobě cenu za nejvtipnější server na českém internetu, což zajímavě vypovídá o stavu humoru na českém internetu. A pokud vás zajímá, co to je, tak si zkuste vygooglit třeba výraz největší český internetový vyhlazovač a najde vám to nějaké zajímavé věci. Co z tohohle vyplývá? Já mám takový trochu specifický smysl pro humor, který dokud nebudete jako pořádně si číst nějaká moje delší díla, tak vám pokusím třeba zkratkovitě přiblížit. Dejme tomu, že bych chtěl publikovat fotografii svých psů. To jsou moji psy, které jsou úplně super. A dejme tomu, že by to bylo v médiu, kde není přípustné, aby ta fotografie vypadala takhle a že ji musím scenzurovat. Tak já samozřejmě, kdybych chtěl zachovat humor, tak můžu scenzurovat tu fotografii takhle, aby to bylo vtipné. Ale to je, jak bych řekl, běžná cenzura a já ji radši scenzuruju takhle.
A to není žádný politický statement třeba toho pána vlevo, možná ani nevím, jak se jmenuje, jenom si mi líbí, že vypadá jako Spabel. A to je v podstatě možná je to jeden z důvodů, proč ty lidi tam chodí a proč mi platí ty peníze. Protože tam prostě opravdu píšu, o čem se mi chce a píšu to naprosto necenzurovaně a naprosto otevřeně tak, jak chci. Jenom se samozřejmě snažím, aby to nebylo v nějakém zásadním rozporu se zákony České republiky. A stejně tak nechávám naprostou volnost těch lidí, kteří pod tím, těm lidem, kteří pod tím diskutují, aby tam psali opravdu o všem, o čemkoliv, pokud to není vyložený spam nebo vyložený, co je v rozporu se zákony. Je tady zajímavá jako jedna teorie, že jeden z těch velkých poklesů v těch platbách nastal před 2 měsíci, kdy jsem se rozhodl diskuzi, která byla původně anonymní, změnit na to, aby do ní mohli přispívat jenom registrovaní. Je možný, že tohle ty lidi naštalo tolik, že prostě začali platit o polovinu méně, ale já nejsem dost inteligentní na to, abych tohle analyzoval, uvidíme, jak to bude dál. Tady vidíte za těch 11 měsíců statistiky v filmu, vidíte, že tam mám 80% returning visitor a je zajímavá shoda okolností, že v podstatě mi z toho vychází skoro přesně 1 koruna na jednoho unikátního návštěvníka za těch 11 měsíců, zdůrazňuji unikátního. No, co teď dál? Jak ty lidi nutit, aby mi ty peníze pokud možno dávali? Mně se nechce každou chvíli tam psát, hejte, už jste mi dlouho nezaplatili, zaplaťte mi zase, tak to řeším tím, že v pravém sloupci toho FOFO filmu je takový banner, který se obměňuje, dejme tomu jednou za měsíc, a tím, že se obmění, tak si lidi, předpokládám, že ty lidi si mentálně jako všimnou, že ten banner je zase trochu jiný a že jim to připomene, že by teda měli zaplatit, pokud se jim líbí to, co tam píšu, když je opravdu nejhůř, tak ten banner udělám takový, že se animuje psychedelicky a to už je nejvyšší stupeň. Nebo teda pokud bude ještě hůř, tak mám připraveno, že začne dělat nějaké zvuky, ale k tomu ještě zatím nedošlo, zatím na tom tak špatně nejsem. Jak jsem už říkal, ještě to radši znova zdůrazním, to, že mi ty lidi platí, je naprosto dobrovolné. Ti, kteří mi platí, za to nedostanou nic extra. Je tam pouze se nad nimi vznáší takový nějaký jako Damoklův meč, že pokud já si řeknu, že mé ostatní aktivity výdělečné, sečtené s tím, co mám z filmu, už mi nestačí na moji obživu a mých psů a manželky, tak budu muset nechat toho filmu a přijmout nabídku nějakého zaměstnání a pak samozřejmě si toho nepočtou tolik, kolik si můžou počíst teď. A ku podivu docela zajímavě to funguje. Takhle nějak by mohl fungovat, bych řekl, komunismus, kdyby fungoval každému podle jeho potřeb, každý podle svých schopností. FF film je psaný v licenci Creative Commons, to znamená, že kdokoliv chce, tak může vzít jakýkoliv článek z FF filmu a vypublikovat ho na svém webu, pokud ho neupravuje a pokud u toho uvede, že jsem autor a nalinkuje zpátky na ten FF film. Což se děje a některé webzíny, dejme tomu, přejímají ode mě recenze filmové i jiné věci. Přiznám se, že o tom nemám pořádný přehled, jak to aktuálně teďka funguje, protože oni mi to nijak hlásit nemusí a je to legálně v pořádku. Snažím se taky dělat merchandising, který zase, kdy k tomu přistupuju opět podobně, ne, že bych já vyráběl spodní prádlo a trička, já jsem vyrobil jaksi digitální podklady, to je vrchol mého designerského umění, tohle, co vidíte před sebou. Vyrobil jsem digitální podklady, které si kdokoliv může stáhnout a vyrobit si z nich tričko nebo spodní prádlo. Případně může začít vyrábět a prodávat trička s těmihle motivy. Já z toho budu mít propagaci, on z toho bude mít všechny peníze, nemusí mi nic platit. No a tak... A z toho všeho asi vyplývá, že v podstatě nemám nejmenší tušení, proč mi ty lidi vlastně ty peníze dávají a jestli teda se mě chcete na něco dalšího zeptat, tak se mě zeptejte. Nikdo se mě nechce na nic zeptat. Co je ta minimální částka, co vás donutí jako s tím přestat? Jestli máte to jednak nechci říct, aby to bylo trochu trošujícnější, a jednak se to mění měsíc od měsíce. Tam jde o to, já opravdu jako stálý zaměstnání nemám. No. Takže já mám nějaké příjmy, které se každý měsíc liší.
A jako může dojít k tomu, že 2 měsíce po sobě, dejme tomu, mám ty příjmy opravdu jako nízké, dělám třeba věci, které mě baví a jsou málo placené, pak třeba dělám zase něco, co mě baví méně a je to placené opravdu dobře, ale může dojít ke konstelaci, kdy prostě 2 měsíce po sobě zjistím, že teda celkově nějaká hladina finanční se mi snižuje víc, než bych si představoval a to přijde prostě potom okamžik zamyslet se nad tím, jak s tím filmem dál a samozřejmě chodím na různé pohovory a dostávám různé pracovní nabídky, které nějak vyhodnocuju, ale zatím v podstatě jsem spokojený s tím, jak to funguje takhle, protože myslím, že nenajdete práci, která by prostě byla zábavnější než tohleto, že jo? To myslím, že za peníze větší než průměrný český plat je fajn a já se zeptám, jestli se něco změnilo v nastavení jako vazba čtenář-autor, jestli jako u vás asi možná větší závazek určitě čtenářům, že jste začal přidávat víc obsahu a jestli si třeba i ty čtenáři víc nárokujou na vás. A jestli třeba když jsem to celé zahajoval, tak jsem tam velmi jako se snažil být precizní v té formulaci a velmi jasně jsem tam napsal, že to, že mi ty lidi budou platit, tak tím si nekupují žádné záruky. I když mi zaplatí 100 000 za měsíc, tak já to můžu ze dne na den utnout. A naopak, jako když mi nezaplatí nic, tak to neznamená, že já to okamžitě utnu, oni si nekupují nic. Tam bych řekl, já se naivně domnívám, nebo chtěl bych, aby to fungovalo tak, že oni mají nějakou důvěru ve mně, vidí, co jsem tam prostě psal a vidí, jak se kvalita a množství toho, co píšu, mění. Možná v závislosti na tom, co mi posílají a že si z toho vyvodí každý svoje závěry. A já si myslím, že takhle je to dobře a že by to takhle mělo fungovat, protože já, když se na to podívám ze svého pohledu, když já občas uvidím nějaký obsah na internetu, který bych chtěl mít. Samozřejmě nejjednodušší většinou je, že se ho někde ukradnu. Ale po tý, co si ho ukradnu, tak si třeba řeknu, že ten obsah je fakt dobrý a že bych jako chtěl tomu tvůrci něco zaplatit. Takže jako opravdu mnohokrát se stalo, že jsem si něco někde ukradl a pak jsem tomu tvůrci prostě zaplatil ty peníze a že jsem si ho jako koupil originálně. A často bych opravdu třeba chtěl zaplatit víc tomu tvůrci. Ale nemůžu při tom standardním distribučním modelu. Ale většinou to je tak, že zjistím, že ten obsah vlastně mě nezajímá, kouknu na něj 1 minutu a smažu ho a nikdo z toho nemá žádnou, nebo já se necítím nějak, jaksi z hlediska vyššího mravního principu provinil, že jsem tohle to udělal. Ne. A jako myslím, že vzhledem k tomu, jaké necitlivé hyeny se scházejí na tom mém serveru, tak je jako zajímavý, že to funguje tímhle způsobem a líbilo by se mi, kdyby to takhle fungovalo dál a všude, ale kdo ví. Děkuji. Nějaké otázky tamhle, Michal Berg? Mikrofon poprosím doprostřed na pravou část. Já teda musím říct, že mi Internet Info neplatí od toho, abych dával otázky, ale chtěl bych se zeptat, jestli se dá nějak odhadnout, kolik z těch 330 tisíc lidí vlastně třeba zaplatilo, aspoň jednou, jestli to nějak sledujete, nebo máte odhad. Asi by to šlo, protože mám jako výpisy, kolik přišlo plateb, ale přiznám se, že to, kolik z nich zaplatilo, vám neřeknu. Můžu vám říct, že většina plateb se pohybuje tak okolo 100 korun. Většina těch plateb je okolo 100 korun. A to, že celkově ten trend je sestupný, je především tím, že ubývá lidí, kteří zaplatili třeba jednou za měsíc několik tisíc korun. Kteří tam byli třeba prvních pár měsíců a jejich s přibývajícími měsíci čím dál méně. Ale za to těch, kteří platí 50 korun, 100 korun, 200 korun, těch je, řekl bych, jako pořád víceméně konstantní počet. A jsou to lidé, kteří teda každý měsíc pošlou nějaký pravidelný příkaz? To nemůžu třeba u těch převodů na účet to nepoznám, jestli to je pravidelný příkaz nebo ne, ale u těch výpisů z PayPalu, tam opravdu asi polovina těch platících lidí to má jako trvalý příkaz, vidím. Takže pokud bych to aproximoval i na ty ostatní metody, tak by se dalo říct, že přibližně polovina těch lidí prostě má pravidelný příkaz nastavený na tu platbu. Ne. Ještě prostor pro vás. Tak jestli není nějaký další dotaz, tak já jenom, pokud chcete taky přispět na FFFilm, tak mě tady můžete odchytit a dát mi nějakou hotovost do ruky a já vám děkuji za pozornost. Tak jo, František Fuka, FFFilm.